Dobrý den, děti. Dneska máme středu, měsíc, máme únor a roční období máme zimu. Povídali jsme si o ptáčcích a já vám dneska ukážu, jak můžete nakreslit takové krmítko i s básničkou. Tak poslouchejte a podívejte se pěkně. Rovná tyčka, na ní kostka, ještě pěkná střížka. Sypu zrní, ať si ptáci naplní svá bříška. Kopeček a další kopec, závěje jsou tady. Sypu zrní, aby ptáčci neumřeli hlady. Takhle můžete nakreslit krmítko pro ptáčky i zobání. Tak teď to smažu. Tak. A ještě vám chci ukázat, jak můžeme vyčarovat takového krásného ptáčka z geometrických tvarů. To taky budete potřebovat ve škole. Takže nejdřív se naučíme geometrické tvary. Já jsem si tady takové připravila. Máme takové kolečko, ale je to, říkáme, že je to kruh. Takže máme první geometrický tvar, to je kruh. Tak si ho tady pověsíme. Kruh. Teď máme jakoby takovou kostičku a to je čtverec. Takže druhý geometrický tvar je čtverec. Třetí máme trojúhelník, protože má tři takové vrcholky, takové špičky. Trojúhelník. Poslední, co se naučíme, je podobné té kostce, ale má jednu stranu dlouhou a druhou krátkou, a to je obdélník. Takže máme kruh, čtverec, trojúhelník a obdélník. A já vám teď ukážu, vyčaruj toho ptáčka. Ano? Jedna menší bude hlava, jeden kruh menší, hlavička. Teď mám o něco větší kruh, z toho bude vyčarujeme bříško. Teď vyčaruji trojúhelník a to je zobáček. Takže si připneme zobáček. A z takového většího zkusíme vyčarovat ocásek. On má totiž peříčka i na ocásku, aby mohl dobře létat. Tak my si uděláme ocas z trojúhelníku. A teď tady mám právě ty obdélníky, co jsem říkala. A to budou dva obdélníky, mám na nožičky. Takže pověsíme ptáčkovi, aby mohl skákat, tak mu pověsíme obdélničky, dáme mu a už může ve sněhu skákat. A aby dobře viděl, tak musí mít taky oko. A takový malý kruh nám slouží jako očičko. Uděláme si oko. A aby dobře létal, potřebuje peříčka na ocásku, ale taky křídelko. Tak já jsem si nachystala takový menší trojúhelníček a z toho udělám křídelko. A už máme ptačka hotového. Tak a vy si můžete vyzkoušet doma taky čarovat s takovými geometrickými tvarama a můžete si vykouzlit i jiné věci. I to krmítko třeba zkusit udělat z obdélníčku, z kostičky a z trojúhelníčku střechu. Tak. Maminkám posílám
pracovní listy a my si teď společně ukážeme, jak to všechno máme udělat. Tak pojďme na to. Nejdřív si ukážeme, jak budeme hledat stejné ptáčky. Takže podívám se, jak ten ptáček vypadá a v té druhé řadě hledám stejného kamaráda. Takže tenhle ptáček je stejný a tenhle. Takže budou spojeni tihle dva ptáčci. A my si ukážeme zase pořádně, že máme připravené zobání, zobáček. Na třetí prstík položíme tušku nebo fixek. Chytneme pořádně papírek a pěkně spojíme toho kamaráda ptáčka s druhým ptáčkem. Teď hledáme jiného ptáčka, který sedí na takové větvičce. Tak hledám a hned vidím, že je první. Tak zase chytnu pořádně, držím papírek a spojím. A ještě jednoho vám ukážu, třeba ten, co letí někde, tady má stejnou dvojici. Takže chytneme a pěkně spojíme ptáčka. Ano, takhle to uděláte a skončíte pracovní první list. Pak jsem si pro vás připravila ptáček, má veliký hlad. My jsme si povídali, že takové semínka, zrnička zobe. A ten ptáček je velice hladový a musí k těm zrničkům nějakou cestičkou dojít. Tak máte takový pracovní list, kde zase pěkně chytnete tušku a krásně po té čáře pojedete až k těm zrničkům. Aby neměl hlad ptáček, tak pojedete až k těm zrničkům. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů a už zobe zrnička. A tak budete pokračovat až do konce toho pracovního listu. Tak a poslední pracovní list jsem si pro vás nachystala, to často děláme ve školce. Máme ptáčka, a který má jenom takové bodíky. A my je zase budeme spojovat. Takže po těch bodech si krásně nejdřív mu uděláme ocásek, aby mohl létat. Křídelko už tady má. A teď celé bříško. Jedeme až k zobáčku nahoru. A taky mu chybí ještě hlava. Takže hlavičku doděláme a bude ptáček hotový. Tak, ať se vám daří, já se loučím, nashledanou.